Ropit ve svém dokumentu zmínil i přejmenování některých zastávek povrchové dopravy. Vesměs se jedná o logické kroky. Jako například přejmenování zastaralého názvu Avia Letňany. Avia už se v pražských Letňanech dávno nenachází. Za to zde vyrostlo nové sídliště. Proto Ropit navrhuje přejmenovat tuto zastávku na Nové Letňany. To dává smysl. Další důvod je zpřesnění názvu. Obzvláště se to týká konečných zastávek. Pokud bude chtít mimo pražský turista jet do Bohnic, asi ho nenapadne jet autobusem, který jede do zastávky Poliklinika Mazurská. Ale na Polikliniku Bohnice už by jet mohl. To samé se týká turisty, který bude potřebovat jet do Horních Počernic. Určitě pro něj bude jednodušší, když pojede autobusem, který má na čelním panelu napsáno sídliště Horní Počernice. Dnes si musí zjistit, že jede na Ratibořickou. Upřímně, kolik z vás ví, kde leží Ratibořická ulice? Já to třeba nevěděl. Je možné, že jste o změnách názvu povrchové dopravy ještě neslyšeli. Na rozdíl od přejmenování stanic metra. Při tom dokumentu jsou zastávky tramvají a autobusů, brány, jako hotová věc. Zatímco přejmenování stanic metra je jen námět k diskuzi. Bohužel česká média tuto část dokumentu pojala špatně. O konkrétních změnách se možná zmíníme v nějakém dalším videu. Já teď jen v rychlosti odcituji důležitý odstavec, který v této části dokumentu je. Protože přejmenování stanic metra je otázka velmi citlivá a závažná, tento dokument předkládá toto téma jako námět k zahájení diskuze. Bylo by velmi nevhodné, aby bylo třeba vlivem snahy o novinářskou zkratku téma možného přejmenování některých stanic metra popisováno jako jedno z hlavních sdělení, které tento dokument popisuje. Naopak v kontextu ostatních kapitol jde o téma nejméně důležité, a v žádném případě není ambicí tohoto dokumentu, aby tyto změny v budoucnu vymáhal. A co to v praxi znamená? Ropit se úspěšně pokusil rozpoutat diskuzi. Bohužel spousta neznalých lidí pojala tento dokument jako špatný právě kvůli přejmenování stanic metra. Ale dle mého názoru je většina přejmenování stanic a zastávek metra anebo povrchové dopravy správná a opodstatněná. Tak to bylo představení části dokumentu o názvech stanic a zastávek. Doufám, že vás tato část dokumentu nezaujala více než ostatní dopravní opatření a hlavně věřím, že neskazí pověst jinak výborně zpracovanému dokumentu.